Dobrý den, vítejte na zahradě ve městě. Dnes je 7. března 2024. Svátek mají všichni Tomášové, takže nejen sobě, ale i všem ostatním Tomášům přeju všechno nejlepší k dnešnímu svátku. A vzhledem k tomu, že času moc není, omlouvám se, asi do toho budu tady lehce pokašlávat, tak se vrhneme na řez Josty. Dneska pro vás ještě toho natočím víc, bohužel teď toho času moc není, protože oba dva synové leží doma, mají antibiotika, já taky, takže jsem odjel jenom na dopoledne tady rychle něco ostříhat a zase pojedu domů si lehnout. Tak, tady máme dva stromečky Josty. Já už jsem to v některých z minulých videí říkal, Jostu doporučuji pěstovat v keřové variantě. Nikdy ne tady v té stromkové, ona je, se vám pak strašně rozlízá, jo? Ona je poměrně hodně bujná a vy to budete muset poměrně dost redukovat řezem, což se zase budete připravovat o úrodu, takže já tady ty dva stromečky samozřejmě nevyhodím, ale kdybych je tady neměl a místo nich měl jeden keř, tak bych měl z něj úrodu určitě větší než tady z těch dvou stromečků. Ještě se pozastavím u těch stromkových kultivarů nad tím uvázáním. Je potřeba vždycky ten stromek, tu meruzálku uvázat k opoře minimálně takhle na dvou místech, na tom kmínku, aby byl pěkně rovnej a pevnej. A potom tu část s tou korunkou opravdu zavázat za ty ramena, jo, takhle za ty ramena, ono to pak takhle drží. Protože pokud vy to uvážete tady dole někde jenom, nebo nedej bože jenom tady, tak se vám to tady v tom místě roubování, tady v tom místě se vám to zlomí, jo, tady vám to ukážu ještě na tom s druhým. Jo, zase ten kmínek, jedno místo, druhý místo a co je důležitý, tak tady. Jo, v té, no to přivažte tady za ty dvě ramena, jo, za jedno, za druhý, takhle pěkně za tu silnou část, aby se vám to opravdu potom nezlomilo, protože když si vezmete, že se to olistí, bude to plný plodů a začne trošku foukat nebo pršet, tak se vám to ohne a tady v tom místě se vám to prostě zlomí, jak to roubovaný. Dneska si ukážeme, jak řez stromkové varianty, tak keřové. Teď to tady budu držet jenom v ruce a stříhat jednou rukou. Takže kdyby se mě některé ty řezy nepovedly na poprvé, tak se pokuste to omluvit. Základem v podstatě každého stromečkového kultivaru je, aby ta koruna byla co nejvíc plochá a co nejvíc otevřená. Když se podíváte, tak je to opravdu taková placka. Tady, že to roste trochu nahoru, mě vůbec nevadí. Důležité je, aby ty větve mezi sebou měly dostatečně velké mezery, nebyly nad sebou a nestínily si. Tady vidím, že mám dvě větve nad sebou. Jo, tady opravdu půjde jenom takovou kosmetiku. Takže tuhle dám pryč. Jo, udělalo si mi tady místo. Tady mi to roste kolmo nahoru do vedlejšího stromečku. Nechci to tam, ale tady dole je pupen, z kterého mě může vyrůst vodorovná větev. Takže já to tady klidně nechám i na dva pupeny. Jo, hotovo. Tady mi to roste směrem ke mně, to taky nechci. Tak. A v podstatě v tomto případě bych mohl říct, že v podstatě hotovo. Já si to tady ještě zakrátím tady na té straně, protože mě už to tady roste do rajčat. A to já nechci. Nicméně, měla by se udržet zhruba jedna výška, což v tomhle případě je dost složitý, protože tady mi rostou ty větve vodorovně, tady mi rostou dost vysle, protože uhýbají těm šeříkům, který tady v podstatě rostou plně všude kolem plotu a je dost těžký se jich zbavit. Tohle je za mě hotovo, jo, tady jsou tři větvičky vedle sebe, není problém, oni mezi sebou mají tady skoro 10 cm, tam krásně světlo půjde, bude vám to plodit i tady na té části. Josta plodí na jednoletém a dvouletém dřevě, v podstatě stejně jako černý rybíz, takže ten řez se provádí stejně jako u černého rybízu. Tady na tom keříčku vám chci ukázat, já jsem v létě si tady už něco zaštípával, když se podíváte, tak mě tady rostly takový kolmý letorosty, já jsem si je zaštípil, aby mě tam nerostly. Vidíte, že je to omezilo v tom řezu, takže teďka na jaře si je takhle odstraním. Teď mi rostou dvě větvičky do sebe, takže jednu dám pryč.
Tak, zase kolma, nechci tady. Tahle mě roste do těch ostatních. Jo, když se podíváte, tak mě tady kříží vlastně tahle větev, tyhle. Takže já mám dvě možnosti. Buď si nechám tuhle, která je pěkná, silná, a odstraním tu spodní, anebo obráceně. Já přemýšlím, že bych si nechal tu horní, odstraním tuhle, protože tyhle větve už jsou od sebe tak daleko, že už se vlastně nebudou ani křížit, ani si stínit. Jo? Tady to je v pořádku, tady to zase, roste mě to nahoru. Já si tam nechám jeden pupen, ukážu vám proč. Tady mě vyroste větvička, která bude takhle vodorovná. Jo? Ona vyroste takhle normálně vodorovně. Tak, obejdu si to kolem dokola. U mě dobrý, tady zase kolmo nahoru. Nechci to tam. Jo. Obě dvě, prostě jedám pryč. Si nechci ucvaknout. Tak, hotovka. Tady mě to roste jedna do druhé. Tak si tuhle odstříhnu a nechám si tam jeden pupen. Jo, takhle. Za prvé tam můžou být plody, nebo budou tam plody. A za druhé mě tady může vyrůst větvička, která poroste vodorovně. Tak, tím bych v podstatě jenom šel a obešel ten keř, aby byl souměrný do všech stran. Tahle je samozřejmě vysoká, tak já si ho trošku snížím. V tom směru, ve kterým já chci, aby rostla. Tahle mě už tady taky poroste do rajčat. Tu si jaký zakrátím. Tyhle sty není potřeba s nima řešit nic. Tady na ně mám místo. Tuhle si jaký zkrátím, protože tady mám uličku. Tady tahle sta má místo, ale já chci, aby mě rostla tím směrem tady sem, tady je místo. Jo? Jinak není potřeba zakracovat vůbec. Nezakracujte. Když to zakrátíte, ono se tady... Když tady tímhle s tím zakrácením, to způsobí to, že proroste jedna, druhá, třetí větvička. Jo? Já to možná stříhnu, kdo pamatuje videa o řezu dvoufázovém nebo sektorovém, někdy říkám. Tak tady máte přesný příklad toho, jak by se udělal sektorový řez. Prosím vás, tady to není nutný, jo? Já jenom to budu dávat do souvislosti s ovocným stromem. Tady necháte vlastně ten vnitřní pupen, který vám takhle vyroste kolmo nahoru. Vy si v létě zastříhnete, třeba v 10, 15, 20 cm si zastříhnete ten kolmej výhon, který vám tam vyroste. A tady ta vodorovná větev, která je pod tím, která se vám hodí, se vám takhle pěkně vykloní ven, jo? Ona vyroste takhle. Takhle vodorovná vyroste. Protože když už tady nahoru roste jedna větev a jde za světlem, tak ta druhá se vykloní, aby šla taky za světlem, jo? Aby měla dost místa, takže ona půjde vodorovně. Takže to je vlastně účelem toho dvoufázového řezu. Vy si v podstatě necháte tady vyrůst kolmej výhon, který zakrátíte, omezíte ho v růstu v létě, jo? Třeba v červnu ho potom zacvaknete, nebo můžete začátkem června, uvidíte, jak rychle poroste. Tak si ho zakrátíte třeba na půlku, na těch 15-20 cm a teď ten vodorovný necháte růst. Tím, že ten horní omezíte, tak ten spodní dostane víc energie a vyroste vám krásná vodorovná větvička. A vy příští rok to takhle odstřihnete. Jo? To, co vám vyrostlo nahoru, co jste tam nechali v podstatě jenom kvůli tomu vyklonění, tak vy příštím roce odstraníte pryč. Tady prosím vás, někdo by mohl říct, že už řežu dost daleko od těch pupenů. Oni už jsou hrozně narašený. Jo? No, ten řez jsem měl provádět dřív. Ale bohužel, já jsem neměl kdy, takže to je důvod, proč ten řez provádím až teď a opravdu je potřeba dávat bacha na ty pupeny, takže se snažím si je nepoškodit. Pokud vám takhle zůstanou ten materiál, co vy odřežete, jednoletý dřevo, napíchejte to do země, ideální materiál na vlastně na množení, na řízkování. Jo, já vám to ukážu množení bobulově někdy jindy. Dneska si to tady jenom zapíchnu takhle do země, aby mě to nevysychalo. A to bude všechno. Půjdem se vrhnout na keřovou jostu. Tak já jsem se tady přesunul k mladšímu keříčku. Vidíte, že je zatím v nádobě. Je to jeden z keřů, který jsem si namnožil. Byl namnožený z řízku, takže jsem zapíchl to, co jsem teďka odstříhl, tak ten řízek jsem zapíchl do země takhle pod úhlem 45 stupňů. Z něj mě tady vyrostlo ze dvou pupenů, mě vyrostly dvě ramena, ty jsem vlastně zakrátil a z toho se mě to rozvětvilo, takže v podstatě tohle je jak kdyby třetí rok od toho množení. Je tady vidět, že došlo díky tomu zkroucení, když se podíváte, tak tady byly, že to trošku sálí mšice,
v podstatě ale jenom tady tu jednu větev. Co teď s tím, jo? Beru to pořád, že je to výchovný řez. Tady mě roste větev, která mě roste do toho jednoho ramena, to tam nechci, dám pryč. Tady vidíte, že mě roste zase větev, jo, to ukážu z vrchu, oni prostě rostou přes sebe, takže zase úplně celou ji odstraním, jo. Není důvod něco vymýšlet. Teď hotovo, jo, není potřeba si nic dělat dál, vodorovná, pěkná vodorovná, tahle hodně kolma. Kdo chce, není to nutný, ale kdo chce a podíváte se, tak v podstatě si vezmete jednu výšku a můžete to... Můžete, nemusíte, jo, není to nutný, ale můžete. Můžete to zakrátit do jedné výšky. Je to ta úplně ideální možnost, jo. Správně jedna výška, jo, mízní rovnováha. Potom vám do všech těch větví nebo prutů půjde stejnou rychlostí ta síla energie. Takže tohle je ideální varianta. Konce nezakracovat. Půjdeme se podívat na starší keř, protože tady na tom mladým samozřejmě není nic moc vidět. Tady jenom píchnu zase do země. To nevysychá, ukážu vám, jak nám to příroda letí. Tady už vyrostla srdcovka. Vidíte, že už opravdu je venku. Uvidíme, no, doufám, že to nezmrzne. Tady se musím pochlubit, ta moje oblíbená čemeřice. Tady taky, tady já jich tady mám víc. Podívejte se, jak už vyrašil medvědí česnek, co jsem sázel v loňském roce. Byl to ten dárek od jedné sledující, která se mnou měnila. Tady jsem dával nějakou kytku a ona mě za to přinesla takhle pěkně. Medvědí česnek a ještě nějakou květinku, takže maximálně spokojený. Letos už si něco málo budeme moct natrhat i na vlastní zahradě. Jdem na tu velkou jestu. Tak, přesunuli jsme se pardon, dospělému keři. Už poměrně vzrostlému, jsou samozřejmě větší, ale tady u tohohle došlo v minulém roce k poměrně velkému zmlazení. Odstranil jsem tady dost velkou část starého dřeva a na zbytek toho omlazení se v podstatě chystám teď. Tady je vidět jedna poměrně hodně stará větev už. No. Roste středem keře, zahušťuje. Jo, ona roste tady úplně nevhodně středem. Pak je tady druhá, tady tahle. Je opravdu hodně silná, ale z ní vyrůstá tady ve spodní části pěkná mladá větev, kterou využijeme do budoucna. Jo, jí vlastně nahradíme tu silnou tady tímhle ramenem. Tuhle větev máme nahrazenou tímhle ramenem, tímhle ramenem, tímhle ramenem. A tady vidíte zase jedno, další, jo. Do toho keře potřeba se podívat z vrchu. A on to zkusím tady. Tady vidíte, že prostě tohle tady nemá být, jo. Když odstraním tyhle dvě silné větve, tak nám opravdu zbude to mladé dřevo, které je plný pupenů. Čekajte, já si to vemu do ruky a zkusím vám to ukázat. Když se podíváte na ten jednoletý výhon, to je prostě úplně plný pupenů, jo. Tam všude bude úroda, na tom dvouletým ještě, protože tady vidíte napojení vlastně. Tady končí to jednoleté dřevo a tady to tmavší s tou rozpraskanou kůrou je vlastně dvouleté. Jo. V podstatě je dvouleté, tady vidíte to napojení. A odsud už to úplně světlý dřevo, nakonec je to jednoletý. Takže vidíte, že to je úplně plný pupenů, ale tady, protože ta větev je stará, tak prostě i na tom jednoletém dřevě ten přírůstek byl jenom tady ten malej. Tady máte dvouleté, odsud vlastně, tady až podsud. A už i na tom dvouletém je úplný minimum. Na tom starším už v podstatě nenajdete skoro nic. Takže vy si vlastně místo pěstování plodonosného obrostu pěstujete dřevo, což samozřejmě u ovocného stromu nebo keře není účelem. Takže já si to takhle dám víc z vrchu. Asi mě budete možná koukat na záda, to bude ne úplně dokonale vidět. Nicméně je potřeba, abyste viděli, co vlastně a proč dělám. Nevzal jsem si pilku, což je škoda, tak to budu muset nějak ucvakat těma nůžkama.
ale vidíte, že když máte kvalitní nůžky, tak prostě jste schopni odstranit takovouhle větev, jo? Takže, odstranil jsem jednu. Dám to bokem, teď půjdu ještě ucvaknout tu druhou. Tak. A máme základ, je to tam samozřejmě nedokonalé ustřížený, a to ještě budu muset zarovnat. Máme základ v podstatě toho zmlazení, máme hotovej. Teď budeme odstraňovat už jenom větvičky, které rostou doprostřed toho keře. Takže já to dám ještě blíž ten stativ. Doufám, že to bude takhle trošku líp vidět. A budeme odstraňovat jenom věci, které vlastně ten keř zahušťují. Vezmeme to takhle kolem dokola. Jo. Takže, tohle rameno šup, tady mě to nevadí. Teď jsem si sám sobě zasekl nůžky. Šup, tady mě to roste do sebe, tady mě to roste do sebe. Jo. Tohle dám pryč, tohle mě roste do toho, dám pryč. Obejdu, dobrý, tady mám místo. Tady mám dvě větve, které mě porostou do sebe. Spodní si asi nechám. Tohle mě roste dovnitř. Tohle mě roste do té druhé. V podstatě máme vyřízeno. Když se teď podíváme na ten keř, tak já ještě udělám to, co jsem odstříhal. Tak, já si to vemu do ruky. Mám na to mrknout. Když se teď do toho podíváme, tak ten keř je krásně otevřený. Jo? Říkám, tenhle špalek tady, který mě tam zůstal, neřešte, ten já ještě doříznu potom pilkou, ale asi až příště, protože teď ho tady nemám a vidíte, tady se omlouvám. Tady jsem vykládám, jak se nesmí větve křížit a podívejte, jo. Takže já odsvaknu asi tu horní, nechám tady jeden pupen. Jo, může tady vyrůst nová větev, nebo tam budeme mít plody. Vidím, že paní sousedka stříhala. Jo. Vidíte ty pahýly, to tady prostě nemá být. Teď ty nůžky nenasazuju vzorově, ale tak. Jo, vždycky řez na pupen. A teď v podstatě máte ještě pořád možnost, kdybyste chtěli to srovnat do jedné výšky. Vidím, že tahle větev je prostě vyšší, přečuhuje. Taky srovnám. Tady zase je pahýl, protože nám to paní sousedka si tady zakracovala. Já jí to říkám pořád, to nedělá. A jsou prostě lidi, kteří si nedají říct. Máme hotovej řez. Obejdu ten keřík. Vidíte, že všude do toho keře se dá dostat. Tady ten střed je úplně volný. Tohle tady můžeme pěkně takhle, to by se dalo ještě víc vyklonit, ale to vyklonění je dostatečný. Dalo by se to udělat tak, že by se odstranilo to, co roste tady nahoru a nechala ta větev, co roste bokem. Ale není to nutný, jsou dost daleko od sebe, budeme mít víc plodů a ono váhou plodů a listí se to potom trošku vykloní. Hotovo, jo, dívejte. Tady normálně máte úplně, já nevím, v té horní části je metrový průměr, vlastně ten keř je krásně otevřený. Hotovej řez. Není potřeba v tom hledat vědu. Jo? Ta josta tím, že plodí na tom mladém dřevě, jednoletým, dvouletým, tak se v podstatě snažíme ji každý rok zmlazovat. Tím, že budeme si nechávat pouze dřevo, jednoleté, dvouleté, tříleté, a to čtyřleté a starší, prostě budete odstraňovat, tak ten keř pořád bude mít dostatek energie k tomu, aby prostě pořád přirůstal a vyrůstalo mu nový dřevo. A tím pádem vy budete mít dostatek toho jednoletého a dvouletého obrostu plodonosného a budete tam mít spoustu těch plodů. Pokud to necháte a nebudete to řezat, tak ten strom zestárne. Vy budete mít 10 cm přírůstky, na tom budete mít ty plody a zbytek té větve bude holej, budete mít jenom listí.
protože prostě na tříletým, čtyřletým a pětiletým dřevě už žádný plody nenajdete, a když ano, tak opravdu jenom výjimečně, bude jich tam pár. Takhle by měla vypadat ostříhaná josta v tom ideálním případě. Tady opravdu vidíte, že to je nádherně udělaný do té otevřené jak kdyby kotlovité koruny. Jo, vidíte prostě ten tvar a uprostřed je úplně volno a dostane se tam spousta sluníčka. Ty plody budou už tady dole, budou po celém obvodu, po celé délce těch prutů, už tady 20 cm nad zemí bude mít plody, který si bude moct trhat, a ty plody budou zralý a budou kvalitní, budou velký. Protože se tam dostane to sluníčko a to sluníčko zajistí, že ty plody za něco budou stát. Tady vzadu vidíte, že vyrůstá zase z báze další už výhon. A ten je v podstatě ideálně postavený zase směrem ven, takže on může nahradit v příštím roce to, co jsme tady nechali na tom původně starém dřevě, to mladší vyrostlý, tak příští rok to můžeme tady ucvaknout přímo u země a nahradí ji tu větev tohle rameno. Stejně tak, pokud nám tady vyroste nějaký rameno tady tímhle směrem, tak můžeme tady potom zase odstranit příští rok třeba tady tohle rameno. Ale nebude to nutný, protože v podstatě tohle je tříletý, tak to by mohlo přijít příští rok pryč, ale všechny ostatní jsou dvouletý. Tohle je, myslím, jednoletý výhon, tohle je taky jednoletý, takže my tady máme spousty a spousty mladýho, teďka plodného dřeva, takže ten keřík teďka 2 roky bude nádherně plodit a my ho budeme muset v podstatě udržovat jenom v rámci nějakého prosvětlení. Není potřeba žádného jako velkého razantního řezu. Po dvou, po třech letech zase je potřeba to razantněji zmladit. Tady vám ukážu, jak to vypadat nemá. Samozřejmě není to josta. Ukážu vám to na příkladu červeného rybízu. Jo. Ten keř takhle prostě vypadat nemá. Vidíte, že tady dochází vždycky, já vám ukážu to jako příklad toho zakracování. Jo. Tady to zakrátíte a ono vám to vyrazí těch větviček a udělá vám to z toho takovouhle metlu. No ale ten keř je tmavej a celá ta část, která vede dolů, tak je holá a nebude tam jediný plod, takže vy si vlastně tím, že to zakracujete, vůbec nepomůžete. Je mnohem jednodušší a lepší mít ten keř s dlouhýma silnýma prutama, který vám budou plodit po celé délce, než to zastříhávat tady v půlmetrové výšce a mít v podstatě potom takhle zahuštěný metlovitý keř, kde plody budete mít na vrchu a po obvodu, ale uprostřed nebude vůbec nic. Tam bude jenom listí, protože tam bude tma. Tam prostě žádný plody nebudou. A když ano, tak oni tam prostě neuzrají do té skvělé konzumní kvality, abyste si opravdu pochutnali. Tím bych se rozloučil v rámci řezu josty a půjdu natáčet angrešty a doufám, že stihnu ještě rybízy. Mějte se krásně zatím, pokud máte nějaké dotazy, pište do komentářů, nebo se můžete přidat do skupiny Zahrada ve městě na Facebooku, dávat tam svoje dotazy, připomínky, svoje zkušenosti, budu za to moc rád. Pokud máte problém s tím řezem opravdu, že vůbec nevíte, tak samozřejmě v rámci té skupiny Zahrada ve městě já tam lidem maluju tuškou, jak v podstatě s těma stromama nebo keřama si poradit. Úplně to nejde u velkých vzrostlých stromů, protože tam opravdu nejste schopni tou tuškou to namalovat. Ale aspoň u těch mladších, aby došlo k tomu výchovnému řezu, tak jak k němu dojít má a ten strom nebo keř se vám vytvaroval a vy už si ho potom budete jenom udržovat. Odkaz na skupinu vám dám do popisu tohohle videa a samozřejmě, kdo ještě nevyužil a chtěl by využít, tak podařilo se mi získat slevu na nákup 30% u firmy Hnojík.cz, takže odkaz na e-shop a samozřejmě i ten kód slevový, který je stejný jako název tohohle kanálu Zahrada ve městě, bez diakritiky teda, Zahrada ve městě dohromady,
tak ten jenom vložíte v rámci košíku a odečte se vám tam 30% sleva, což považuji za velice, velice zajímavý. Já hnojík používám, používat ho budu, minimálně u těch bobulovin mě v podstatě chrání od toho, abych musel vzít insekticid a stříkat. Jo, já to prostě ošetřuji jenom hnojíkem a nemám problém s zemšicema. A když ano, tak prostě jenom decentní a velice rychle ho díky tomu hnojíku a slečkům prostě vyřeším. To je všechno, mějte se pěkně. Všem vám přeju spoustu zdraví hlavně, protože to teda nevím, co nás ještě zase muselo potkat. Jako kdybychom těch zdravotních problémů doma neměli dost. Ale to se holt nedá nic dělat, to je život. Přeju vám krásný den a já jdu pokračovat v natáčení zase něčeho dalšího, ať vám to můžu sestříhat a co nejrychleji naházet na YouTube. Mějte se krásně, nashledanou.